Rok se s rokem sešel a jsme zpátky na Panamerikáně. Tentokrát ne ve Veracruz, ale v Tuxtla Gutiérrez. Jsme nastartovaní do toho jít, protože auto máme trošku lepší než loni a máme odhodlání a chcem to dokončit zase stejně jako loni a já obhajuju vítězství, takže nic jiného nemůžu mít za cíl, než být zase první. Bude to těžký. Letos jsem sem přijel vyhrát třídu. Taky jsme připravení, taky máme lepší auto. Akorát dneska kvalifikační zkoušku jsme nedokončili, ale tak si myslím, že jsme si vybrali všechnu smůlu dneska a od zítřka už to bude jenom dobrý. To uchlastalo a teď to nechce chytit, protože jsou zablitý svíčky, přitom to tak hezky jelo, fungovalo, tady jsme stáli teďka 2 minuty před startem a vyjeli jsme a uchlastalo se to. Teď nás čeká slavnostní start, který teda mezi náma s Vojtou bude rozdíl, Vojta pojede autem, my ho s Jardou projdeme pěšky, protože na autě se dělá. Hlavně nás čeká 7 dní závodu, opravdu myslím si, že jiný závod takovýhle na světě není, protože s těma autama, který máme a ta porce kilometrů, která se tady jede na asfaltu, každý den trošku jiný rychlostní zkoušky, máme velkou výhodu, že ty zkoušky známe z loňska, první etapu jsme si napsali, takže jsme odhodlaní do toho jít a ukázat, že Češi můžou být hodně vysoko. Potřebovali bychom, aby na nás v Čechách všichni mysleli a drželi nám palce, protože tady může člověk mít spoustu zkušeností, velmi rychlý auto, ale pokud nemá aspoň trošku toho štěstí, tak těch věcí se může stát opravdu 1000. Takže držte nám palce a buďte s náma. Jak zní naše heslo, sdílejte naše nadšení a držte nám palce.